Máme tu opět září a nový školní rok. Ti, kteří cestujete školními linkami, jste již určitě zaregistrovali změnu čísel, ale to není jediná změna, která proběhla. I srpen byl zajímavý na různé události v pražské integrované dopravě a právě jim se budeme věnovat v dnešním Expressu. Vítejte při jeho sledování. Skoro celý srpen probíhala tramvajová výluka mezi Vltavskou a Štrosmajerovým náměstím. Jednička a 25 byly jednoduše odkloněny přes nádraží Holešovice a 12 Holešovice neobjížděla a ze Štrosmajerova náměstí jela rovnou k výstavišti. Zajímavější opatření však měla 6, která byla od Masarykova nádraží vedena přes Těšnov, pražskou tržnici na Dělnickou, kde se přepínala na linku 36 a pokračovala přes nádraží Holešovice a nábřeží kapitána Jaroše zpět do centra a končila na Bílé Labuti. Náhradní autobusová doprava nebyla zavedena. Započala dlouhodobá rekonstrukce tramvajové trati v Nuselském údolí. Už od začátku července je uzavřena trať od Moráně k Albertovu, v srpnu se tento úsek rozšířil až k Otakarově a také na trať ve Svobodově ulici. 7 a 14 jsou odkloněny Ječnou ulicí přes IP Pavlova a dále 7 ulicí Francouzskou a Moskevskou a 14 Bělehradskou. 18 je z Moráně vedena k Podolské vodárně a 24 na Smíchovské nádraží. Náhradní dopravu zajišťuje autobus linky X7 z Výtoně na Otakarovu a dále linka 13, která je prodloužena z Čechova náměstí přes Otakarovu k vozovně Pankrác. V současnosti už probíhá druhá etapa této výluky a ta by měla trvat až do prosince. Podrobnosti o ní v příštím díle Expressu. Po dlouhých měsících jednání organizátorů a čekání cestujících jsme se konečně dočkali integrace Kladenska. Nově jsou zaintegrovány všechny autobusové linky mezi Prahou a Kladnem, Kladnem a Slaným a také celá MHD v Kladně samotném. Nejrychlejší spojení Prahy a Kladna zajišťují linky 300, 330 a 399 z nádraží Veleslavín a pak také linka 322, taktéž z Veleslavína, která ovšem obsluhuje i některé obce na trase a zajíždí na letiště. Zachována je i linka A24, nově pod číslem 324, která jezdí ze Zličína. Integrace se týká i kladenské MHD, kde budou linky očíslovány 601 až 616, přičemž poslední číslo, případně dvojčíslí, je stejné jako původní číslo neintegrované linky MHD. Spojení Kladna a Slaného zajišťuje hlavně 609 a 612. Integrovány budou i některé další obce poblíž Kladna, jako například Středokluky, Zákolany, Smečno a mnoho dalších. Linky mezi Prahou a Slaným budou integrovány pravděpodobně až příští rok. Ještě je dobré zmínit, že město Kladno se nachází ve 3. vnějším pásmu a město Slaný ve 4. Kromě toho všeho nás čekají ještě nějaké další změny. Linky 101 a 138 si opět vyměnili svou konečnou a 101 se vrátila zpátky na Zentivu a 138 na sídliště Skalka. Zrušena byla 114 a nahrazena prodloužením a výrazným posílením 138. 164, která původně jezdila na Zličín, jezdí do Sobína. Posílena je i 306 a 257 zrušena. Tím se dostáváme i ke změně, kdy všechny školní linky, původně očíslované 551 až 575, mají nově čísla o 300 nižší, tedy 251 až 275. Zřizuje se ve špičkách pracovních dnů i nová linka 239 z Palmovky na sídliště Rohožník, která je však jen ve zkušebním provozu. Dále všechny zastávky na území Horních Počernic dostávají charakter na znamení. Také musíme zmínit rozšíření integrace na železnici v pražské integrované dopravě. Stávající linka S40 z Kralup do Podlešína byla integrována dále, a to nejen do Slaného, do Zlonic, ale dokonce až do Loun, kde už ale má označení U40. Na této lince je ve všech stanicích a zastávkách možné označovat jízdenky v označovači ve vlaku. V bezpečných vlacích na této trati označuje jízdenky průvodčí. Louny se nachází v 7. tarifním pásmu. Dále byla integrována i nepříliš frekventovaná linka S46 ze Straškova do Zlonic a rozšířena možnost označování jízdenek na linkách U21 a U22 z Vraňan nebo Roudnice do Straškova a Břízy a také na lince S45 z Kladna do Kralup. V průběhu září by měla být tato možnost rozšířena i na ES4 mezi Kralupy a Vraňany a také na ES42 do Lužce nad Vltavou.
Těšili jste se na slibované veliké změny v linkovém vedení nočních autobusů, které měly nově jezdit i na řadu jiných míst? Tak to vás asi nepotěšíme zprávou, že tyto změny byly odloženy až na začátek října. Snad to tedy nebude odloženo vícekrát a dočkáme se zlepšení veřejné dopravy v noci. Tím je dnešní Express u konce. Nezapomeňte nám do komentářů pod video napsat svoje hodnocení, sdílet, lajkovat a odebírat náš kanál. Další Express vychází 2. října a mezi tím i nějaká další videa. Takže příští měsíc při sledování Expressu. Ahoj! We'll be right back.